29. května. Já už odjela a s jednou Češkou se tady bavím. Teďka se tady musím přesednout. Se divím, že se dorozumíš, když neumíš moc anglicky. Hej, já se divím taky, ty jo. Já bych ve škole řekla tak jenom hello a prostě tím by to asi haslo, ale jakože... Takhle, myslela jsem si, že to bude hrozný, taky to ze začátku bylo, ale teď už je to lepší, no. Já hodně začínám i jakože naslouchat. Ježišmarja. Já vám něco řeknu. Víš, ještě byla... Teďka už jsem jakoby na tom... pokoji sama, ale jako mám tam ještě jednu holčinu, která se mnou bydlí v tom stejném domě, nebo v bytu. A když ještě byla se mnou ta kamarádka z Polska, jak s tým...